Tohle by se mělo dneska vyudit. Připravuje se i kuře na vyuzení. A tady česnek. Tak se uvidí, co bude dál. Tam se teďka budou dávat za chvilku nějaký kusy masa. Od tam tu bude kouř a vyleze tady do té horní části. Udírna už začíná zamořovat zdejší prostředí. Zatím jenom dýmem. Má nový poklop na komín. Zatím nevím, proč tam je, ale uvidíme časem. No, podíváme se alespoň na chvilku. Nás vyvalí tam dým. Tam to všecko visí. Vidíš to? Ten dým a to všecko. Takhle je to nějak zadělané. Už tam vevnitř něco hoří. A poznat je to na dýmu, který vychází z udírny. To není nástup zimní mlhy. To je kouř a zamořující můj klejm. Tady vidíte moji chatu, která se pomalu noří do dýmu z mé udírny. Prej to tak bude celou noc. Udírka, samička a droháče, aspoň si myslím, lezek listu. Chtělo by to ještě samca, viď? Jo, to krásně lezla pod střížku. Nemůžu, ne. Kouří, kouří. Nesmí tam hoře, jsme se rozbíjali. Teď se... No. To bys měl vyměnit ten plech potom, tady ten už je na hovno. Přidej to tam, klidně. Žne to tam. A to není to moc pustej? Ne, naopak. Pustý a mokrý, není? To nesmí být suchý dřevo. To je měkký, to musí být tvrdý dřevo do udírny. Někteří lidi dokonce topí polostyrovým dřevem v udírně. Však jsem jedno nesl, jsem tě viděl. No jenže to zhořelo, jak kdyby to bylo 10 let starý. To je tak 3 týdny po, co jsem to dovez a na vlastní oči jsem viděl, jak to řezali. No jo, ta jabloň asi je stará, ona byla suchá, už jsem mal o sobě. No. Nechte, ještě to rozevři, ještě. To už stačí. No tak dobře, stačí, a mohou tam být ty ruky pěkný, tak. Teďka tohle z toho. No a ty kořata půjdeme na vrch. A teďka z téhle strany. Kořata. Teďka, první výsledek udírny. A tady ještě kolega ukazuje z téhle strany. Přece, to je? Jako? Na památku. Je na památku jako camrátko, tady tuto kostičku, která se vyrvala z masa, které jsme snědli.